Já bych chtěla upozornit na jeden takový, jak říká klasik, nešvar, který se nám tady zase objevil. Někomu, nevíme komu a nevíme jak, se daří pronášet do léčebny alkohol. Tady zrekapituluješ celý svůj život. Na doléčování chodím k jedné psycholožce. Tak dlouho jsme spolu konzultovali, až jsem si všimnul, že souložíme. My alkoholici máme prej mnohem větší. Receptory, vy volové. Někdo se žere 150 lisohlávek a ještě to zapije rumem. Co chceš, ty vole? Já jsem si jenom představil, jak lezu do pokoje a tam sedí moje stará. Já jí oznámím, že má večerku. Jste sračky. Ve staré židovské kultuře jsem byl označován jako archanděl Gabriel. Tak děvčata, my jsme alkáči z 25. Vy jste si něco zobnul? Ne. Abych vám nenechala načurat, jako toxikum. Já jsem čistokrvný alkáč, paní primářko. A tam už ano, chlas, ne! Josefe, jestli to nezvládneš, tak s Navou definitivně odcházíme. Ano, ale nevadí ti, že tam na tebe z okna kouká nějaká ženská? No, teď jsme kurva v blázinci!